Hledáte vhodnou příležitost, jak se sebe realizovat? Není nic našího. Jste z klatovského regionu a toužíte poodhalit svět médií? Nyní rozšiřujeme své řady. Staňte se i vy součástí týmu televize Film Pro. Rádi komunikujete s druhými lidmi? Máte obchodního ducha a živnostenský list? Právě vás zháníme na pozici obchodního zástupce. V případě zájmu nás kontaktujte na filmpro@filmpro.cz.